Promiňte. To je ale kožešina. Potřebovala byste k tomu možná ještě pantoflíčky vyrobený z hlaviček bezbraných a nevinných tuleňátek, že jo? Kdo je ten strašný muž? Ace Ventura, detektiv. A vy budete nejspíš ta figurka z Monopolu. Že? Děkuju za ty dividendy. To bude asi aktivista. Aktivista? Jistě. Aktivista. Pane Venturo, není nic špatného na užívání plodů divočiny. Zkuste si to občas. No tak dobře. Zkusím to. Máte pravdu. Tak. Tak jo. Už mě nech bejt. Dostaneš dividendu $50. Je to dobrý, ale představoval jsem si to jinak. Jestli už jste ráčil skončit, pane Venturo, přesuneme se do projekční místnosti. Pojďte. Půjdeme?